Jeho svět jsou videohry. Máš tu hru? Už jsem začal novou. A když je firma rodičů v průšvihu? Vyhoďte to a pořiďte si hru od Playfieldu. Brusy, jsi tady? Je pryč. Cože? Pro tvé zaměstnance to místo nebude. Konečně dostane šanci. Dovol, abych ti pomohl, jsem v tom fakt dobrej. Naplno projevit svůj talent. Pomůžeš jen s touhle hrou a pak zmizíš zpět do školy. Nejlepší novou hrou jsou hry Playfield Brainstorm. Hrdinský režim. V pátek ve 20:15 na Joj Cinema.